Když se probudíte v den, o kterém náhodou víte, že je to středa, a všechno kolem připomíná neděli, začnete tušit, že něco není v pořádku. To je úvodní věta slavného sci-fi románu Johna Wyndhama Den Trifidů. Já jsem Tomáš Soldán a rád bych vás pozval k premiéře četby na pokračování, kterou jsem natočil z tohoto románu s Norbertem Lichým. Norbert Lichý tady dnes nemůže být, aby vás také pozval, ale poslal za sebe tady toho Trifida, tedy rostlinu, která jednoho dne vytáhne kořeny z hlíny a začne zabíjet lidi. Den Trifidů jsme se snažili natočit tak, aby pro vás byl co nejpoutavější, takže Norbert Lichý, který čte vypravěče, na sebe také v určitých momentech bere role některých postav. To znamená, že jsme natáčeli na několik mikrofonů v ostravském studiu tak, abyste se do toho příběhu co nejvíce dostali, aby vás tak trochu polapil. Podporuje to i skvělá hudba Nikose Engonidise, která tak trochu jde hitchcockovským směrem. Takže si nenechte ujít premiéru Dne Trifidů, 15-dílné četby z tohoto románu, kterou Vltava vysílá od 4. srpna každý den v 6:30 v podvečer.